Mesut Özil je fotbalista anglického Arsenalu. Na tom by nebylo nic zvláštního, kdyby se tento fotbalista velmi příkře nevyjádřil vůči čínské politice k Ujgurům. Ujgurové jsou muslimská menšina v Číně a Özil o nich napsal, že Čína tuhle menšinu velmi výrazně diskriminuje. Zavírá mešity, zabíjí duchovní, muže odvádí do koncentračních táborů a ženy nutí brát si Číňany. Reakce čínské strany na sebe nenechala dlouho čekat. Byla tvrdá, jasná, ale očekávatelná. Čínské televize oznámily, že nebudou vysílat zápasy Arsenalu, dokud se fotbalový klub neomluví. Özilovi fanklubě po celé zemi byly zavírány. Ve fotbalové hře, kterou si můžete zahrát v Číně a ve které si volíte svůj klub, tak byl Özil vyškrtnutý ze soupisky Arsenalu, takže vůbec fotbal nehraje. A co více, na internetových vyhledávačích zcela zmizel. Výsledkem je, že celá jeho osobnost v čínském internetu se vypařila. Nezjistíte o něm skoro nic. Určitý způsob filtrování výsledku vyhledávání ale zažíváme všichni. Google, ale i další vyhledávače se snaží přizpůsobit výsledky vyhledávání tomu, odkud hledáme, v jaké zemi se nacházíme, s jakým jazykem pracujeme. A nebo i legislativnímu prostředí, ve kterém se nacházíme. Třeba v Česku nenajdete informace o dětské pornografii. Google ale dělá ještě jeden krok ve filtrování obsahu. Totiž dívá se na to, jaké máte zájmy, jaké máte koníčky, co jste v minulosti hledali a podle těchto parametrů se snaží vám upravit výsledky vyhledávání. To znamená, že pokud internetové vyhledávače jsou branou do světa informací, tak každého z nás zavádí do trochu jiného světa. Situace, ve které jsme byli ještě před 30 lety, že tady vychází několik málo novin a jsou tu jeden nebo dva kanály televize, že všichni dostáváme stejné informace, přemýšlíme o stejných věcech a můžeme si dělat stejný názor a vzájemně si ho konfrontovat, s příchodem personalizovaného vyhledávání a filtračních bublin prostřednictvím Google skončila. Google, ale i třeba Facebook, vytvářejí silnou personalizaci vyhledávání tak, abychom vždycky viděli to, co vidět chceme a co je pro nás relevantní. Nevím jak vy, ale já mám před volbami vždycky pocit, že celý můj Facebook chce volit toho správného kandidáta. Toho, kterého bych si vybral já. A když potom zapnu televizi a dívám se na výsledky voleb, zjišťuju, že můj názor je vždycky disentní. Nikdy většinová společnost nevolí tak, jak bych volil já. Jak je to možné? Je to prostě proto, že Facebook filtruje výsledky vyhledávání, filtruje posty, které se pochválně vyjadřují o mém oblíbeném kandidátovi a zobrazuje mi je jako prioritní, abych na něm trávil více času, abych byl spokojenější a abych tuto sociální síť konzumoval. To znamená, že za to, že se dostáváme k relevantním informacím, které jsou pro nás důležité, platíme tím, že jsme přišli o společný jazyk, společnou zkušenost, a uzavíráme se do nějakých informačních, filtračních či sociálních bublin. Je asi jen na nás, jestli tyto bubliny budeme chtít prorážet a nechat se konfrontovat i s tím, co možná rádi nemáme nebo s čím nesouhlasíme, a nebo jestli se spokojíme s tím, co je pro nás relevantní a budeme žít ve světě, který je rychlý, efektivní a pohodlný. Která z variant je vám příjemnější, si rozhodněte sami.